A pak mi to právě napadlo. Šla jsem na procházku, našla jsem starou roletu. A já říkám, ty, proč je to dobrý plátno tohle? Tak jsem to sundala z toho, tam bylo takový to, jestli víte, jakby to dřevěný s tím pérem. Tak jsem to z toho strhla hned tam, péro jsem hodila zpátky do popelnice. Paní přišla, líbilo se jí to. A pak mi udělala krásnou vernisáž v Brně. Nádhernou. Tak pro mě to bylo právě v tom, v té Belgii to bylo, v Rakousku to bylo, v USA to bylo, myslím, že i ve Švýcarsku a v Anglii to bylo. A ona do toho Brna, ta paní z toho, z té Anglie volala, že se to tam strašně líbilo a že by se se mnou chtěla spojit, že by chtěla aspoň dva obrázky ode mě koupit, aby to tam bylo jako stálá expozice.